Hej lidičky, tohle je, dneska vám řeknu 5 faktů o Péťovi Jankovskému, který je můj spolužák z 3. B, já jsem třeťák. A ty už jdeš? Jo, tak Péťa už jde. Bo nechoď, jestli nechceš. Já chci natočit tak něco. Tak kam? Tak potom, když mě nemůžu být záběru, ne? Může? Jo, tak Peťa je tady taky. A my vám řekneme společně 5 faktů o Péťovi Jankovskému. Tak jo. Takže první fakt. Má holku, že jo? Jo. Řekni její jméno. Jana. Jana je skrova. Druhý fakt. Hraje fotbal za Neštěmice, že jo? Hm. Peťa hrál taky. No to už jsme říkali. A můžu říct teď na jeden fakt? Jinak, je toho strašně dobrý kamarád. Jo, to má pravdu. A ještě jeden teda řeknu. Měl strašně hezké vysvědčení. Samý. Jo, měl samý. Jedno. A poslední fakt, který o něm řekneme, je... A to řekneme společně. A co řekneme vůbec? Takže 3, 2, 1. A Peťa hraje 3 roky nebo 2 roky fotbal. Jo. A tohle by bylo asi pro dnešní video všechno a mějte se. Čau. Čau.